Hraní a zase jen hraní, tak vypadají prázdniny 49letého houslisty Jaroslava Svěceného. V létě natáčí a koncertuje především v Česku. Já to léto nemám až takový jako spoustu lidí, že si berou dovolenou. Já si dovolenou můžu vzít až tehdy, až si ji udělám. Hudební dostaveníčko v Praze na Chodovské tvrzi. Jarda Svěcený právě fascinuje publikum hrou na vzácné housle. Na pódiu předvedl nástroje nejen z 19. století, ale dokonce i z 18. Vypůjčené skvosty nejsou žádnou levnou záležitostí. Ty italské nástroje se pohybují v milionových částkách, samozřejmě to jsou vzácný nástroje. Pro Svěceného je dění kolem houslí každodenní chléb. Nejenže na ně hraje, zná jejich historii, ale dokonce má na své znalosti i kulaté razítko. Je totiž soudním znalcem, který vyčíslí cenu každého kousku. Já jsem aspoň rád, že dneska tím pádem můžu lidem poradit, co mají za nástroj, co s tím, jestli je to potřeba opravit, jakou to má hodnotu. Jarda o sobě tvrdí, že publikum nechodí za ním, ale on za publikem. Jeho fanoušci totiž mají rádi koncerty na netradičních místech. Například jsem hrál na sluneční pyramidě v Teotihuacánu, hrál jsem v Gize, v Egyptě. Vystoupil už ve více jak 70 zemích světa, ve všech světadílech kromě Austrálie a Antarktidy. No a na podzim čeká Svěceného koncertování v zámoří. Se budu vracet do Indonésie, pojedu na Filipíny, čekáme koncert v Thajsku, budu hrát v Singapuru. Vypadá to na pestrý život, který si Jarda Svěcený se svými houslemi už několik desítek let užívá. Tomáš Ouředník a Martin Krtač, Televize Prima.